Faníme Baníku! Dneska 3-0, 3-0! Ahojte, dneska mi je ľúto, že nemôžem zasahovať do zápasu, ale verím tomu, že kluci toho zvládnu aj bez mňa. A ešte bych chtěl poděkovat panu Brabcovi za všechno, co pro Baník dělal. Doufám, že mu to Baník vrátí. Takže na zápas jsem se dneska těšil. Viděl jsem, že to bude těžké utkání proti Jablonci, ale my už jsme potřebovali 3 body a vyhrát. To se nám v první poločas dařilo, byli jsme aktivní, napadali jsme je a to taky vyústilo v ten gól, jak Buchtič tam dostal balón a přeloboval golmana. Potom jsme měli další závady, tam jsem měl centr na Kaliho, ale to bylo zblokovaný. Takže my jsme hráli aktivně, důrazně ten první poločas. Jablonec neměl skoro nic, tam měl standardky, který pochytal Lašty, ale jinak nic. Druhý poločas, oni to zjednodušili už, nakopávali míče dopředu a taky zdůraznili, tak nám to dělalo trošku větší problém ze začátku. A my jsme tam potom měli ke konci další šance, tutovku jednu tam měl Šiňas, ale nakonec jsme to zvládli, ubojovali a cenné 3 body. Takže potom ta šance ještě ke konci, jak tam Smeky přihrával Šiňasovi, kdy Šiňas šel sám na bránu. Já už jsem to moc neviděl, jakož tam trenéři přede mnou stáli, ale potom ke konci jsem viděl, že on tam udělal kličku golmanovi. A nakonec to skončilo nějak na tyči, myslím. Takže to byla taková větší šance, že bychom potvrdili to vítězství, ale i tak jsme to ubojovali a zasloužená výhra. Takže když jsem viděl sestavu, nebo když jsme se dozvěděli sestavu na zápas, tak jsme věděli, že budeme vepředu mladí kluci, Smeky, Buchtič. A se Smekým si rozumíme vlastně z Bčka, takže za to jsem byl rád i za něho, že si to zaslouží tu šanci. A jako myslím si, že jsme to využili, tu šanci, že jsme byli aktivní, že jsme běhali. A doufám, že takhle budeme nastupovat nadále spolu. Tak ten Buchtičův gól tam dával, myslím, flashy a ono to tam nějak propadlo přes stopera a mu to nějak skočilo, takže to mohl lobovat přes golmana. Já jsem tam právě dobíhal a nevěděl jsem právě, jestli to bude v bráně nebo ne. Naštěstí to tam spadlo a šli jsme se radovat i s fanouškama. Takže fanoušci dneska jich nepřišlo moc, jelikož je středa, my to chápeme, lidi pracují, ale i tak jsme prostě věděli, že oni nás budou hnát. Začali nás sice řvát, ze začátku my chceme Baník, to se měl docela musí kůži a jako podle mě nás to i nabudilo, že jsme věděli, že musíme prostě pro ty fanoušky taky zahrát, bojovat za ně a vybojovat prostě 3 body. Vidíme se na Spartě.